On je takový malý, jak se vejde na ten stůl. A teďka, tohle to jsou moc pěkný kolena výfukový, tak to zkus, no. Oj, ti to nejde. Přidej mu. To uchčíš. To budeš mi uchcený. Ne, nepřehání to, já jsem to tuhle uchcel. 2,5. To už je uchcený. Je to chytalo na plyn. S plynem. Tak co tomu říkáš? No, dobrý.